What do you mean? Don't talk about Bayern Munich. I'm European champion. I'm a special one. Yeah, I prefer to kill him. We cannot replace him. What a game. Unbelievable. I can't believe it. Football, by the hell. I prefer really not to speak. If I speak, I am in big trouble. Sorry for smiling. And enjoy the wine and a mince pie. Dobrý den, ahoj. Tento týden si Jürgen Klopp stěžoval pouze na brzký start výkopu zápasu Liverpoolu a vedení The Reds vyhodnotilo, že to je oproti minulým letům progres, takže zatím nehrozí, že by se starý dobrý Jürgen stal koučem bez angažma. Dneska tady poprvé vítám Pepu, ahoj. Ahoj, Honzo. A dneska si právě s Pepou vyhodnotíme všechno, co se týká Liverpoolu, ať už dlouhodobě nebo z toho krátkodobého hlediska, protože je právě vášnivým fanouškem skauzerů. Takže teďko si začneme hned tím uplynulým kolem a zápasem Liverpoolu proti Wolves, respektive na půdě Wolverhamptonu, na Moline, kde Liverpool nakonec vítězně zvládnul svůj zápas v poměru 1-3, ale už před zápasem, jak už jsem říkal v úvodu, tak si Klopp stěžoval na to, že Liverpool hraje ze všech týmů nejčastěji takové ty obědové zápasy ve 12.30, vlastně 13.30 našeho času. Protože jsem už byl na obědě, tak odcházím na moučník. Naschledanou. Kdy vlastně v minulý sezóně bylo 6 takových zápasů a zvládli v poměru 3 remízy, 3 porážky a žádná výhra. No ale Liverpoolu se na Wolves jinak daří, kromě vlastně té porážky minulý sezóně, tak jste měli spíše s nima výhry. A zápas začal, jak už tradičně u Liverpoolu, takže Liverpool inkasoval vlastně po akci aktivního Neta, který byl vlastně nejlepším hráčem toho prvního poločasu, se prosadil Hwang Ki-chan. A po přestávce Klopp udělal docela zajímavý manévr, když stáhl McAllistera, tedy vlastně aspoň trošku defenzivního záložníka, a nahradil ho Diazem, tím, že se Gakpo vlastně stáhnul z zálohy. A nakonec to mělo ten účinek, kdy nakonec po 3 asistencích Salaha, i když jednou nakonec neuznali, tak Liverpool obrátil zápas na 3-1. Takže jak vlastně ten zápas viděl fanoušek Liverpool? Tak, začnu úplně tím, že jsem ho vlastně celý neviděl, protože jsem byl mimo Prahu, nicméně viděl jsem pak sestřihy, viděl jsem pak kousek opakování a no tak nekouká se mi na to příjemně z hlediska toho, že jsme zase inkasovali gól vlastně úplně na začátku utkání. Problém vidím v tom hlavně v obraně, kdy chyběl teda Trent. Nicméně, když se podívám na minulý zápasy, tak zrovna Trent úplně neexceluje v těch defenzivních pracích. Nicméně Joe Gomez ho dokázal výborně nahradit v tom špatném bránění. Takže vidím problém na pravém beku z hlediska bránění. Nicméně jsou to 3 body, já jsem spokojený ve finále a jsem hlavně rád, že Salah je ve formě. Myslím si, že nám to velice pomůže v dalších bojích. Mm-hmm. Normálně ještě rozebíráme nějaké kontroverzní momenty, ale v tomhle zápase, pokud nebereme to, že ten Elliotův gól nakonec byl uznán jako vlastní, takže Salah přišel o asistenci, tak vlastně žádný jiný kontroverzní moment si z toho zápasu nevybavuju. A tak se tě spíš zeptám, jestli si ať už vlastně v tom táboře Wolves nebo v Liverpoolu viděl nějaký zajímavý taktický prvek, který třeba tě překvapil oproti minulým zápasům, anebo jestli to byl vlastně standardní zápas, i když jsi měl jako omezený způsob toho sledování. Tak, mě vlastně překvapilo, že když hraje Joe Gomez, tak to pro obranu Liverpoolu neznamená nic novýho, ale že on hraje to invertovaného beka stejně jako Trent. Nicméně s tím rozdílem, že Gomezovi se tam úplně nedaří vybírat ty správný prostory jako Trentovi. A myslím si, že to má potom jako negativní výsledek do obrany. Nicméně překvapilo mě, že Jürgen ještě nezanevřel na Chapka, který byl opět v záloze. Já tady to řešení moc nechápu, nerozumím mu, nicméně Jürgen Klopp je zkušenější trenér než jsem já samozřejmě. Takže já mu budu tady v tom důvěřovat. A žádnou velkou změnu jsem neviděl v tom mém omezeném pohledu na ten zápas. Mě jsem ho neviděl úplně celý, tak jsem si nevšiml asi úplně všeho, čeho jsem si měl všimnout. Nicméně nevidím nic zásadního, kromě teda fungování obrany, kdy jsme přišli vlastně o 2 základní kameny. Momentálně Virgil je vyloučen a Trent je zraněn. Možná ten tah Hakpem by mohl být i kvůli tomu, nebo se k tomu potom dostaneme, že chybí v záloze Liverpool trošku výška,
tak přece jenom je trošku vyšší hráč, než ať už je to Endo, vlastně i Soboslaj s McAllisterem, tak jestli on vlastně nedává takovou tu fyzičnost, která by mohla v té záloze chybět na to? Tak možná i tak, nicméně Soboslaj má 1,88 m, takže to taky není žádný malý hráč. Nicméně Alexis je. Možná, že je to tím, nicméně já tam Chapka nevidím jako ideálního hráče na tenhle post, kvůli jeho pohybu. A obecně si úplně neví rady s tím postem. Dobrá. Tak jenom k tomu zápasu už jenom doplním, že teda takový postřehy, kromě toho, že se mi hodně líbil Pedro Netu po dlouhý době, že vlastně dlouhodobě byl tím dobrým hráčem, ale pak měl nějakou tu sérii zranění, kdy to potom už jako nebylo ono, tak teď vypadá, že se vrací zpátky do formy. Samozřejmě jistota Salah, to určitě hráči fantasy ocení, že mít Salaha v sestavě rozhodně vždycky znamená určitou jistotu přísunu bodu. A nový objev, protože už jsme se tak nějak zvykli, že každý rok Liverpool vytáhne nějakého hráče, který se stane i nějak celkem důležitou součástí toho kádru. A teď to vypadá na Gerala Kwanzaha, což je vlastně stoper, který nahradil Konatého, potažmo třeba Matipa s Van Dijkem. Podle toho, kdo zrovna je k dispozici, tak co říkáš na jeho výkony v dostatečném průběhu? Tak, obecně jeho výkony se mi velice líbí, myslím si, že do budoucna je to přínos, nicméně já v tom vidím i jistý nevýhody s tím, že Jürgen Klopp bude teď spoléhat třeba na něj, když budeme točit stopery. Uvidíme, jak vydrží Matip a Konaté se zraněními, protože bývají zranění velmi často. Kluci, vy mi to asi nebudete věřit, ale já jsem si asi natáhl sval. Kecej kdy? Ne, jsem kopnul přes panáky a křuplo tam. Jsi takový vemeno, já... A ještě si úplně nejsem jist, jestli to dokáže plnohodně nahradit. Nicméně jako příslib do budoucnosti to bude určitě jako dobrá akvizice. S tím, že je teda z naší akademie, což vidím jako obrovský plus. Tohle trend by určitě zazářil. Kromě Trenta, tak jsou tam další vlastně nadějní hráči vlastně z těch minulých let tam takhle ustanovili do té sestavy, ať už to byl právě Harvey Elliott nebo Curtis Jones, po případě teďko mladíček Ben Doak, tak už měl své první minuty vlastně na tom Salahově postu. A právě Mohamed Salah tak byl hvězdou toho zápasu a byl vlastně už přímo zapojen do 200 gólů Liverpoolu, a to ve 223 vlastně zápasech za Liverpool. A za menší počet zápasů se to povedlo jenom Thierry Henrymu. Takže už se vyloženě jako zařadil mezi ty úplní top legendy Premier League a už může asi s klidem odejít klidně do té Saudské Arábie, i když to by si asi nepřál. To bych si určitě nepřál, nicméně z našeho tábora přicházely informace, že 250 milionů prostě musíme vzít, že to nejde. Nicméně já vůbec nevím, kde my bychom těch 250 milionů využili. Protože nemyslím si, že je momentálně lepší hráč než Salah v Premier League na svém postu. A pokud bychom měli narychlo schánět potom za 250 milionů nějakého útočníka, tak si myslím, že ho neseženeme momentálně. A ten Salah by nám strašně chyběl. No obecně Salahovi se trošku změnila orientace, to, co on dělá. On byl v minulosti zvyklý hlavně dávat góly, být vždycky u té koncovky, protože celá ta útočná trojice fungovala. Díky dobré spolupráci. Momentálně se Salah víc zaměřuje, řekněme, na tvoření hry, víc na asistence. Je to vlastně náš nejlepší nahrávač, což on byl častokrát, nicméně teď je to víc znatelný, že se snaží vzít pro tým, že i vidí něco jiného než branku. Na jednu stranu teda dává méně gólů, na druhou stranu je prostě výborný, že ho vidím hrát a levačku vždycky vykouzlí velice nepředvídatelnou asistenci, tak jsem z toho nadšenej. A rozhodně neprodávat, protože nemyslím si, že můžu někdo nahradit. Určitě ne lidi, který máme v týmu, momentálně ne. A už jsem zase slyšel takový názor, že asi by se neměla hledat náhrady jedna ku jedný, protože to zkrátka nejde podobně jako třeba v Manchester City, kdyby si někdo chtěl nahradit De Bruyneho. Tak ani teď to vlastně jako není, že by Alvarez hrál to samý co De Bruyne, že? Ale zkrátka ten tým nahradí tak nějak jako kolektivně. A stejně by to asi muselo být se Salahem. A že vlastně i ti útočníci, co přišli v posledních letech, ať už to byl Díaz, Núñez, právě Chakpo, nebo by asi přišla ještě nějaká další posila, takže by se o to, nebo Žota, že tam ještě, tak by se o to zkrátka podělili a Liverpool by hrál trošku jinak, než ty zvyklí. Ne? A dřív nebo později to stejně přijde. Přijde to, přece jenom Salahovi už je 31 a
znamená, že tu další sezónu už dohraje v arabských zemích. Je, nějakou si vybere, to už je na něm. Nicméně nemyslím si, že je dobrá volba tohle to dělat úplně na konci přestupového období. Protože myslím si, že jsme neměli žádný plán připravený. To přestupové období bylo specifický pro nás. Bylo tam hodně zvratů a myslím, že to poslední, co bychom potřebovali, je přijít do svého nejlepšího hráče. Takže já jsem rád, že zůstal, ačkoliv 250 milionů je částka úplně šílená, ale co s těma penězma, když bychom toho hráče nenahradili. A nemyslím si, že by to teď šlo pomocí té trojice, co by tam zůstalo. Zatím teda nemají dostatečnou kvalitu na to, myslíš, že by utrpěla kvalita? Myslím si, že by to bylo horší. A s tím, že teda minulý rok ve finále poměrně úspěšný rok, s tím, jak jsme hráli a jak to vypadalo většinu času, letos bych to viděl trošku lépe, určitě aspirujem do top 4 konečně. A bez toho Salah by se to dělalo těžce. To bez pochyby, jo. A ještě než se začneme víc věnovat ještě do hloubky Liverpoolu, tak se uděláme pár zastávek v průběhu celého kola, vlastně toho pátého kola Premier League, které se odehrálo v úplném víkendu. A máme tady zápas Evertonu s Arsenalem a tam se Arsenalu povedlo něco podobného jako Liverpoolu, kdy Liverpool zlomil prokletí těch poledních zápasů, tak Arsenal zlomil prokletí zápasů v Goodison Parku, protože tam vlastně nevyhrál od roku 2017, kdy vlastně už až to bylo vlastně 5 zápasů, ve kterých Everton 4x vyhrál a jednou remizoval, a takže Arsenal tam dlouhou dobu nemohl vyhrát. A nakonec se mu to teda podařilo hubeným vítězstvím 1-0. Před zápasem se Arsenal musel vypořádat s nepříjemným právě pocitem téhletý černý série a vlastně Arteta tam dělal pár změn, stáhl po vlastně nepříliš dobře hrajícího Havertze, když to tak jako zjemním, a hlavně fanoušci Arsenalu sami už jako posílají pryč ještě předtím, než vlastně si vůbec stihnul vybalit věci. A druhou výraznou změnou bylo to, že poprvé nastoupil David Raya místo Ramsdalea, což taky vlastně potom fanoušci volali, nebo by chtěli ho minimálně vidět v brance. Neměl moc příležitostí vyniknout, co se týče chytání, pokud bym tak vlastně neměl snad jeden jako nějaký těžký zákrok, možná jenom nějaká jako střela z dálky. Sestava Evertonu vlastně k tomu úplně spěje, když se na ní podívá na to rozložení, tak těch útočníků tam je jeden. Ten nový ještě Betu. A není to úplně útočná hra, myslím si, že Everton ví, na čem je. A že to chce hrát odzadu na jistotu, jak to hrá Dyche klasicky. Ale 1-0 je to úzký. Je to hodně úzké, určitě by hlavně jako fanoušci, ať už obecně fotbalu, tak hlavně Arsenalu by ocenili nějaké jako výraznější vítězství nebo nějakou atraktivnější hru, protože tohle bylo úplně typický zápas na Evertonu, tedy taková ta házenkářská obehrávaná, hodně intenzivní hra do těla od hráčů Evertonu a taky takový typický znak, že vždycky úplně jakýkoliv náhodný levý back Evertonu tam tancuje Sakovi po achilovkách a nedostane za to ani kartu. Dřív to býval hlavně Ben Godfrey, teď to byl Vitaly Mykolenko. A vlastně vždycky to má úplně stejný vlastně ten vlastně způsob, jak otrávit Sakovi hru, ale jako moc se nedařilo, stejně byl aktivní, ale jako podařilo se jim zastavit tu největší ofenzivní hrozbu. Nakonec se vlastně Arsenal povedlo po celkem povedané kombinaci skórovat, kdy Saka vlastně dával zpětnou přihrávku a střílel Trossard svojí vlastně slabší nohou, ale on je takový podobný typ hráče jako třeba Son, že se snaží prý celý život trénovat obě nohy stejně, takže z toho potom těží. Je to zároveň trochu nepříjemné v tom, že Trossard vlastně nenastoupil v základu v tomhle zápase a byl tam Martinelli, který se zranil. A potom, co mu byl vlastně neuznán gól, tak se ještě u toho, myslím, že natrhl hamstring a bude chybět možná až 4 týdny. A tak, no, takže kromě toho, co jsem už tak nějak řekl, tak myslím si, že k tomuto zápasu není co dodat. Možná jenom další poznámka k Havertzovi, že i když potom přišel na hřiště, tak bohužel toho moc nepředvedl a je vidět na něm jako takový nesebevědomý, že už ani ty základní věci vlastně se jako bojí zkusit. Že vlastně on nedal jako delší nahrávku než třeba na 2 metry, jenom nějaký přiťuknutí, nesnaží se o nic. Tak já si myslím, že fanoušci Chelsea určitě vědí, že oba prodeje, jak Mason Mount, tak i Havertz vlastně byly úžasný díky tomu, budou projít financial fair play, možná a dobrý peníze do pokladny. No, se nechali možná trošku nachytat.
Nicméně já jsem od Kaja Havertze taky očekával určitě víc, když ho budete dávat na jeho pozici a ne úplně dopředu. Očekával jsem víc. Nicméně ještě k tomu Evertonu, ty zápasy v Goodison Parku jsou strašně zajímavý v tom, že Goodison Park je velmi negativní místo. Já jsem tam byl a i ty fanoušci Evertonu jsou vyloženě negativní. A já myslím, že to vlastně cítí i hráči Evertonu, kdy vlastně jakákoliv malá chybička je trestaná obrovským pískotem, případně na konci vyleděním stadionu. Co vlastně stalo i teď, že odcházeli dřív a ještě vlastně, nepromiň, že do toho skáču, ale vlastně mají takový specifický způsob fandění, že tam nejsou žádní chorály nebo prostě skandování, to je úplně minimálně, ale oni reagují na každý ten detail toho zápasu, že buď jakoby takové to jako nadějné, že prostě se bude nějaká, třeba jako povedená přihrávka, nebo tak fakt jako ty úplný detaily, a naopak, když se buď něco povede soupeři, anebo nepovede naopak Evertonu, tak je tam takový jako negativní prostě ten povzdech. No. Je to silná negace a určitě to hráči Evertonu cítí, musí cítit a myslím si, že za bránu Pickforda se musí Pickford vyslyšet velké věci. Možná proto je neustále v špatné náladě a křičí na ostatní, protože není křičí z kotle. Pak to posouvá dále. Pak to posouvá dál. Nicméně nabídka jídla v Goodison Parku možná nikoho moc nenatchne, takže i z toho můžou být trošku nepříjemný. Meat pie prostě neudělá tu atmosféru na fotbalu. Je to tak. Doplním ještě statistiky. Arsenal vlastně udržel už 12. čisté konto v posledních vlastně 12 venkovních zápasech, což je vlastně opět víc než další v pořadí, a to Fulham a Manchester City. A vlastně od začátku minulé sezóny tak Arsenal dal vůbec nejvíc gólů z rohu, co vůbec jako v Premier League za tu dobu bylo. Když se dostaneme k dalším zápasům, tak já vše doplním, tak musím doplnit. Nutný je, Andy Robertson nastoupil k 200. utkání za Liverpool, dal rozhodující gól, navíc na kapitánskou pásku, takže ohromná gratulace Andymu. A když se teda řekl úspěchy Arsenalu, tak bych jenom dodal, že už jsme 16 kol neporažení. Poklal jsem se a poslední prohra byla 1.4.23 se City 4-1. To byla celá poctivá prohra. V té době sbíráme body a doufám, že to bude pokračovat. Jo, to se vlastně vždycky vyplatí i brát jakoby tu dlouhodobou šňůru těch výsledků, třeba i z té minulý sezóny, že častokrát, pokud není třeba nějaká změna trenéra nebo tak, tak je vidět jako nějaká trajektory těch výkonů, a třeba v minulý sezóně, před minulou sezónou, tak na základě tohohle jsme vlastně tak nějak trošku predikovali odchod Tomase Tuchla, na kterého teď všichni tak jako z nostalgii vzpomínají, ale už zapomínají na to, že jeho poslední půl rok byl taky jako mizerný. Takže v tomhle tom ohledu je vždycky jako dobrý se podívat třeba minimálně půl rok ještě zpátky do té sezóny. Máš pravdu, určitě. K tomu ještě Liverpool, právě jak se zmínil toho Robertsona, tak mě tam hodně zaujalo. Je vlastně další taktický takový tah Kloppa, že Robertson hrál to svoji typickou pozici toho vysunutého skoro až křídla a vlastně z toho skóroval, ale že do té doby, ať už je tam právě ten invertovaný pravý back, tak mu to nedovoluje být takhle volný dopředu, aby spíš plnil tu defenzivnější roli. Že je možný, že v dalších zápasech by to mohl Liverpool víc využívat a vrátit Andyho tam, kde se mu to nejvíc líbí. Uvidíme, kdo zná Andyho, tak já bych ho asi určitě nechal tam, kde se mu líbí nejvíc, a to, aby piloval lineu a posílal to do 16. Nicméně super výkon, 3 body do za ním. Tak jdeme dál. Máme tady zápasy dalších vlastně gigantů, i když to třeba u některých tak výsledkově jako neodpovídá, ale máme tady pokračující nepřesvědčivý start do sezóny Chelsea, která nebudovala naplno s Bournemouthem. Ale musíme zase na druhou stranu říct, bylo tam spousta jako pozitivních prvků nebo takových jako nadějných situací, že by se to mohlo zlepšit, alespoň po té herní stránce. A navíc bych pochválil Bournemouth, protože samozřejmě víte, že to je můj dlouhodobý oblíbenec, ale vlastně letos začínají hrát docela sympaticky, hrajou vysokou lineu. Není to jako ta defenzivní autobusová hra jako pod Gary O'Neillem, a naopak Andoni Iraola ten přinesl takovou tu španělskou školu jako kombinačního fotbalu, a jsou tam jako hodně šikovní hráči potom přestupáku. Takže tolik Bournemouthu a Chelsea, pokud máš teda něco k tomuhle týmu, k tomu zápasu. Vlastně nemám nic, zápas jsem neviděl, nicméně ta lavička
Chelsea je momentálně tak úzká, respektive počet zranění je tak vysoký, že se nemůžeme očekávat od nich 100% výkonnost. Mm-hmm. Známe to všichni z Liverpoolu pár let zpátky, takže se momentálně nedá nic dělat. Asi bych to nesváděl na nikoho, myslím si, že mají prostě smůlu. Neměl bys budit toho, kdo spí. Nosí to smůlu! Mm-hmm. Určitě. A smůlu i teda na trefování tyče. Ano, a to je vlastně dlouhodobý nešvar Chelsea, že zkrátka neproměňuje své šance. I tady bylo spousta šancí, včetně právě té Jacksonovy tyčky. A snad se to zlomí, no. Protože Jackson mě byl vypadal v přípravě úžasně, ale od té doby se začala Premier League, tak vlastně se prosadil jenom proti Lutonu a i tam vlastně mohl dát minimálně o 2 góly víc. Takže uvidíme, jestli se v tomhle ohledu Chelsea zlepší. A další zápasy byl to takový víkend plný obratů, že kdy vlastně favoriti nakonec zlomili svoje soupeře. A možná je to i díky tomu většímu prodlužování zápasů. Že určitě. Protože vlastně hodně těch gólů padá v tom nastaveném čase. To se povedlo třeba Aston Villa proti Crystal Palace. A nebo třeba Tottenhamu proti Sheffield United, kde zatím Ange Postecoglou předvádí jako výrazně dobrý výkony s Tottenhamem a hlavně mnohem sympatičtější hru a jde z nich trošičku strach, nebo minimálně jde z nich trošku větší respekt před následujícím North London derby, který ale, čeká za tak se Spurs to má tak, že oni mají vždycky dobrý vstup do sezóny poslední roky a pak se začne projevovat nějaká nervozita v týmu nebo neskušenost, ale postupem času začnou prohrávat a jdou zase dolů. Bylo to minulý rok, bylo to předminulý rok. Myslím si, že i předminulý rok. Takže uvidíme, jak to bude pokračovat. Nicméně zatím z nich strach jde a tomu odpovídá i to otočení, že ta mentalita těch hráčů bude asi dobrá a těším se na zápas s nima. Nebo možná ani moc netěším. Uvidíme. To vlastně už za nedlouho, teď mají Arsenal a potom už Liverpool na Tottenhamu. Zatím uvidíme, jak budeme hrát s týmama z top 6, protože zatím za mě jsme moc neuspěli, sice jsme porazili Newcastle, nicméně ta předváděná hra nebyla dobrá. Uh-huh. A stejně tak jako s Chelsea. A tam už je to klasický výsledek bez ohledu na formu obou týmů, vždycky je to remíza. Prostě je to vždycky remíza a tak, já jsem s tím vlastně spokojený. Máme tady další zápas a to byl zápas West Hamu proti Manchester City. Uh-huh. West Ham je hodně vysoko a vlastně i vstoupil do toho utkání velmi dobře a celý vlastně první poločas hrál výborně. A dokonce to potvrdili tím gólem po Soufalově centru, skóroval James Ward-Prowse, zatím výborná posila. Myslím si, že se s Jamesem Madisonem zatím pere o stupínek nejlepšího transferu. Myslím si, že je to takový logický vyústění, že kdy konečně ten Ward-Prowse někam přestoupí a jeho centry už jsme ze Southamptonu mohli vidět, že jsou prostě výborný, že to má v noze. Teď se to jenom ukazuje, když stál řekněme lepší spoluhráče. Si myslím, že nám ještě hodně předvede. Možná je mi až líto, že nešlo do lepšího týmu. Se samozřejmě se vším úctou k West Hamu, ale myslím si, že by si zasloužil i top 6. Jo, ale zase on tam vyloženě zapadá, protože tam je spousta vysokých hráčů, na který tam může centrovat, spousta jako dobrých hlavičkářů, takže si myslím, že tam úplně krásně zapadá. A když to podpoříme nějakými čísly, tak už je to 6 vlastně za sebou jdoucích zápasů, kdy James Ward-Prowse má buď gól nebo asistenci, což se mu nikdy předtím nepodařilo. Vlastně je to i se součtem toho posledního zápasu minulý sezóny. Ale na druhou stranu je třeba zmínit to, že tehle ten zápas West Ham nakonec nezvládl. Manchester City ho otočil, prosadil se i nová posila Jeremy Doku vlastně z levýho křídla, i když je to normálně pravý křídelník, ale na té levé straně zase invertovaný, aby měl pravačku na střelu a to se právě teď povedlo, kdy tam jako krásně zaskoroval, ale je potřeba říct, že to není úplně náhoda, že tehle ten hráč přišel do City, podobně jako Mateusz Muniesz, tak jsou to oba hráči, kteří mají typický takový svoje vlastnosti, sice třeba nevynikají v ničem dalším, ale mají svoji vlastně hru postavenou na pár extra silných vlastnostech, který třeba nikdo jiný lepší nemá. A v případě Dokua je to třeba jeden na jednoho, nebo jako úspěšnost driblingu, kterou měl minulý sezóně snad vůbec nejlepší, nebo byl minimálně v top 3 vlastně úspěšnosti driblingu v top 5 ligách. Takže na tohle hráče se hodně těším, zároveň je takový hodně silový a hodně rychlý. Takže tak. Manchester City samozřejmě drží vítěznou šňůru. Máš něco k tomuhle
vlastně poslední roky docela rivalovi Liverpoolu. Extrémní rivalo. Samozřejmě vztah s tímto týmem nemám vůbec dobrý. Tady je prostě jenom vidět, že je to dobře financovaný klub, o tom se asi nebudeme bavit, ale hlavní je dlouhodobá koncepce, kterou drží Guardiola už vlastně několik let a s tím budgetem, co on má na přestupy, si to může dovolit. Může si dovolit převést přesně hráče, který ho může využít jenom na tu jednu věc, 1v1, a následně dobrý centr do vápna. A zároveň je třeba říct, že on ty ostatní věci je schopný doučit a vlastně, ano, že z nich udělá ty komplexní. Já myslím, hráče. Že Guardiola je zrovna ten typ trenéra, který to dostane z toho hráče, a myslím si, že letošní sezóna zatím nevypadá dobře pro nás všechny ostatní, ale vypadá dobře opět pro City. S tím, že teda začal nastupovat i Alvarez s Haalandem dohromady, tak to si myslím, že je útočná síla, se kterou budou mít naše obrany extrémní problém. A zase jeden z dobrých kroků je pak Guardiola, no? Co tomu říct. Plus ta záloha teda, o tom se nemusí bavit, ten nejlepší záloha na světě si myslím momentálně. A to je vlastně základ. Je pravda, že hodně z těch zápasů na začátku, tak bylo třeba tam vlastně dva zápasy proti Nováčkovi, tím, že proti Sheffieldu třeba hodně zapotili. A zase buď to bude naprosto zasloužený titul, kdy pojedou od začátku do konce, anebo to bude normální smrtelný tým, jaký známe, a třeba to, že mají teďko fakt hodně silný start, což vlastně není úplně u nich zvykem, oni většinou mají ty nejsilnější měsíce až třeba po novém roce a tam neprohrajou prostě třeba až do konce sezóny, tak může být třeba ta forma naopak jako jinak rozvrstvená a třeba může přijít ta menší krize jako jinou dobu, než je normální u City, což bývá právě v průběhu podzimu. Ale že je zkrátka jako moc brzo na to dělat nějaký velký predikce. Stejně jako, že Tottenham teďko je nahoře, to ano, si říká, to nemusí prostě znamenat, že ty tam budou třeba i v zimě. Samozřejmě doufám, že se to změní a že Guardiola začne vymýšlet moc náročné strategie a ten tým to nezvládne, aby ztratili aspoň pár těch bodů a my měli ten kontakt s nima, protože si třeba by vyhrál někdo jiný. Normálně by byl zajímavější ten průběh. Přesně tak. Když nevěděl my samozřejmě, tak nechce vyhrál City, takhle to řeknu. Uh-huh. To bylo zajímavější. Rozumím. Tím bych možná uzavřel to kolo. Vidíme, že v tabulce zdarma Manchester City tím drží neporazitelnost a další týmy, a vlastně nestratila ani bod, ale neporazitelné jsou zatím i týmy Tottenham, Liverpool a Arsenal, ale drží se tam ještě Brighton s nimi. Takže vlastně máme docela širokou tu špičku teď a bude zajímavé sledovat, který z těch týmů vlastně odpadne jako první. A teď už přichází teda čas na to se trošku pobavit víc o Liverpoolu. A jelikož nebo abyste tak nějak poznali tady vlastně fanoušci našeho podcastu, tak zkus jenom nám říct vlastně, proč fandíš Liverpoolu, jestli jsou nějaký prvky, které si ti líbily na tom klubu, nebo je to čistě jenom takový ten klasický dětský příběh, že si ti líbí drezy, nebo že za ně hráš ve FIFA, nebo něco podobného. Tak, je to vlastně dětský příběh, jako nic jiného to není, tak jako asi dokud začal fandit nějakému týmu, tak je to vždycky kvůli něčemu velkému, tam byl nějakému elementu, který ho ovlivní, a u mě to byli čeští hráči v Liverpoolu. Jako malý kluk jsem měl rád Milana Baroše, samozřejmě kvůli jeho hře v národním týmu, to je jeden z hrdinů určitě nultých let 21. století v naší republice. A jelikož hrál za Liverpool, hrál tam i Vladimír Šmicer, tak z toho nějak jako ve finále vylezlo to, že tomu Liverpoolu fandím. Jeden z prvních dresů, co dostal Baroše, byl právě z Liverpoolu. Samozřejmě to nebyl originální dres, pochopitelně, ale byl to dres Liverpoolu, byl tam Milan Baroš a to jsem si vlastně strašně užíval. Takže chodím mu dlouho a díky asi Milanovi. Rozhodně takový typický příběh, že ano, v případě právě, to může být Tomáš Lasický, Chelsea, Petr Čech a podobné ikony. Nebo v Liverpoolu pro Slováky určitě Škrtěl a poslední podobný jména. To je vlastně tak jeden, protože Slováci tak jsou nám velice blízký a když tam hraje někdo, kdo umí tvý řeč, tak je to taky příjemnější. Mm-hmm. Rozhodně. A teď, když se ponoříme trošku třeba do historie Liverpoolu, tak měl bys nějaký zajímavosti,
který by se třeba vypíchl, nemusí samozřejmě podřikávat celou historii Liverpoolu, ale zkrátka jako nějakou zajímavost, která třeba teď je potom, když jsi začal víc o Liverpoolu zajímat, která tě jako utvrdila v tom, že dobrý Liverpool. Takhle, to, že je dobrý Liverpool fandit, tak to nevychází z žádný historický skutečnosti. Já, když se na to tak podívám, tak ta historie je pro mě druhotná u toho klubu. Respektive je u mě důležitá v tom ohledu, aby nějakou tu historii mělo, ale rozhodně to není nic, co by mi utvářelo pohled na ten klub, že by Liverpool byl klub pocházející ze špatných poměrů, což jako reálně pocházel, tak mě to vlastně nějakým způsobem neovlivňuje. Tak jako City mě neovlivňuje to, že ta historie je trošku kratší, respektive není tak ta úspěšná. Ta úspěšná, ale prostě teď je úspěšná a tak to je. Je mi jedno, že to v historii takovou nemají a prostě beru tu přítomnost. Nějak historicky, tak líbí se mi Anfield. To je asi hlavní věc na tom. Mám rád na ten stadion. Vlastně taky prochází rekonstrukcí. Už je máme hotový. To křídlo je hotový, nicméně čítá se i s budoucím rozšířením, ale už ne takovým, protože je to vystavěný stadion, tak jako většina v Anglii už se nemá kam rozrůstat, jsem se odkoupit pás nějakých budov od majitelů a to by asi nešlo v rámci nějakých financí. A tak vlastně historicky hlavně mě ovlivnilo finále Istanbulu, kde byl právě Milan Baroš, dával gól i Vláďa Šmicr, takže to je něco, co mě... Klasický štístko, to je něco, co mě ovlivnilo teda velice. A když se teď zkusíš nějak odosobnit a budeme teda pryč od nějakých jako historických náležitostí, nebo často něco tam můžeme jako zůstat, ale to je jedno, jde spíš o to, že Liverpool je dost typické město, třeba i v rámci Anglie, že se často liší třeba i od zbytku Anglie, tak jestli třeba i ten samotný klub není jako načichlý nějakými hodnotami nebo nějakým jako specifickým způsobem, jako není, jestli jako čím je vlastně odlišný a co je vlastně i teda součástí toho klubu. No, tak Liverpool pro ty, kteří nechápou, co jste řekl, je vlastně momentálně jediné město v Anglii, kde v minulých volbách hráli Labouristi. Je to ta největší základná Labour party v celé Anglii, v celém Spojeném království. A to má teda samozřejmě efekt i na tom fungování klubu, že je docela komunitní. To znamená, je tam práce s mládeží, to znamená, že je tam spousta programů. Liverpool Foundation určitě nejznámější. A dost ale záleží na vlastníkovi momentálně. Samozřejmě na jednu stranu může být Liverpool Foundation jako velice prosperující charitativní organizace. Na druhou stranu FSG vlastníci dělali i pár věcí, které jsou rozhodně nekomunitní. Takže momentálně záleží na vlastníkovi, nicméně Liverpool jako klub, jak vznikl, tak je hodně o té komunitě. To, jak je vlastně zasazený do té čtvrti Everton, do té dělnické čtvrti, tak ono to tam i tak působí. Super. Vlastně můžeme rovnou přejít do takovému novému seriálu, které teď budeme rozvíjet i v dalších dílech a začneme právě Liverpoolem. A to je, že budeme hledat fakt špínu na ty kluby. Budeme se snažit zjistit všechny důvody, proč vlastně jako nenávidět ten daný klub. Začneme právě Liverpoolem a zkusil bych právě vzít jít trošku jako cibulovitě po vrstvách. A právě když jsi začal těmi majiteli, tak současní majitele, co je vlastně jako na nich špatného a co vlastně... Dá se říct, jaký jsou kolem nich kontroverze nebo kauzy, které vlastně by nám měly trošku vadit, nebo co je na ně špatného? Tak mě osobně vadí samozřejmě ten názor každého, ale FSG je velká sportovní agentura, vlastní spoustu týmů, Pittsburgh Penguins nebo Boston Red Sox. To je typický u těch amerických majitelů. Ano, a to mě vlastně vadí, že se střetává ten americký soccer a ten jako evropský fotbal v tom, že oni si z toho dělají prostě business. Zakládají to už s tím, že to je business a vlastně nevidí třeba to propojení evropských kluků Olek s tím, jak oni jako fandí tomu týmu. Já myslím, že v Americe to tolik neznají. To je to jako opravdu srdnatý fandí.
trošku štve celkový to nasazení, tak jak oni to chtějí provádět, tak oni to chtějí vlastně prezentovat. V roce 2019 chtěli vzít značku Liverpool a chtěli vlastně koupit. Chtěli se z ní udělat vlastní brand a chtěli z toho solid peníze. Nicméně to se nestalo, pochopitelně, protože už vlastně nevědí, co za tím Liverpoolem je, že to je i to město a že by to město pak ztratilo vlastně to své jméno, že oni by si s tím mohli nakládat, jak chtějí. Tomu to bylo zamezeno a bylo to celý stoplý vlastně, byly to obrovský protesty nebo obrovský. Na fotbalový prostředí byly poměrně velký protesty okolo Liverpoolu i vlastně lidí, kteří žijou v Liverpoolu. Takže to byl velice špatný tah a myslím si, že tohle se s ním potáhne úplně do konce. A to vlastně teď mluvilo se vlastně kromě Manchester United, který nakonec k tomu prodeji nedošlo, tak mluvilo se právě i o prodeji Liverpoolu. Tak jak to teď momentálně vypadá? Mluvilo se o tom, já jsem byl sám překvapený, vlastně byli překvapení všichni. A šlo vlastně o to, že FSG chtělo prodat jenom akcie, některý část akcí, aby mělo na přestupy. Nicméně oni to podali fakt nešťastně a zprvu to vypadalo, že ten tým chtějí prodat. A víc to vypadalo, že ani nikdo k nám nepřijde, protože my ty přestupové okna máme takový specifický, že se dlouho nic neví a najednou se někdo objeví, je to třeba úplně jiný, než původně v plánu. A tohleto, když oni to vlastně řekli poměrně už jako v rámci toho přestupového období k druhé polovině, s tím, že vlastně nikdo nepřišel, tak to vypadalo, že se toho týmu chtějí zbavit a už do toho nechtějí investovat peníze. Naštěstí pak to i vysvětlili, že jde jenom o prodej akcí a ještě nakonec nějaký posily byly, nicméně bylo se z toho velice špatný, protože ty posily jsme potřebovali jako sůl. Takže jenom vlastně dojet o to nečasování, jinak to bys vlastně byl rád, kdyby tak vlastně byl trochu jiný asi. Byli tam někde z arabského poloostrova, jasně tam pokulhává to samý, že oni si z toho taky dělají biznis. Nicméně je to asi jedno, jak kdo si dělá biznis, aby to nevadilo. Ale takhle, když teda, to je vlastně, jak si vlastně s tím klubem funguje, ale kromě teda toho fotbalového prostředí, tak je něco, co majitelé FSG třeba je nějaké jako nemorální konání mimo vlastně fotbal? Je něco, co, když třeba se bavíme, že o majitelích Newcastle nebo vlastně PSG, City a tak, tak můžeme z nějakých aktivity na Středním východě a jejich napojení na ty státy a tak vidět jako nějaký problém, tak má něco FSG a jejich majitelé? Má. Bylo to při covidu a tím, jak se snaží Liverpool prezentovat jako komunitní klub, což je z části velká pravda, tak během během korony propustili zaměstnance na stadion, to znamená zaměstnance gastru, zaměstnance ostrahy s tím, že jim ukončují smlouvu na dobu neurčitou. A nicméně to se nakonec vyřešilo tak, že museli couknout, protože to způsobilo velkou nevoli v celé čtvrti, v celém Liverpoolu s tím, že vlastně jdou proti těm hodnotám, co ten klub má, a to je budování té komunity. Ustoupili a nakonec byli zaměstnaní, ačkoliv nepracovali až do konce toho lockdownu. To mě štve, že je tam jako jistý nepochopení té evropské kultury fotbalu. Na to pohlížejí tím svým pohledem, tím americkým pohledem a dělají to jako značku. Ale netuší, že pro někoho to je víc než jenom značka, že to je prostě něco, co je v jeho srdci a to v tom Liverpoolu je. Rozumím. Nicméně asi jsem třeba i narážel na nějaký finanční machinace. Buď nebo zapojení do nějakých politických věcí a podobně. To je taky velká kauza, kdy FSG podepsalo smlouvu ze Standard Chartered, což je anglická banka, poměrně velká, a ta čelí taky velkým potížím z hlediska morálky, neboť prala peníze přes země, které jsou na sankčním seznamu, to znamená přes Irán, a dokonce dostali pokutu 1 miliardu liber, respektive euro, za to, že nerespektovali nařízení sankcí a prali přesto špinavý peníze. Takže to je další věc, protože to je náš hlavní sponzor několik let. Máme ho na Vlastně jako to je nejdražší smlouva v Premier League momentálně, tuším. A je to 50 milionů ročně, což je samozřejmě pořádný balík, nicméně peníze
můžou jít poměrně z nepěkného prostředí. To je prostě něco, co mi třeba vadí, protože ta banka se nějak prezentuje, Liverpool se nějak prezentuje a oni jdou přímo proti té prezentaci, čili je to pokrytectví. A navíc vlastně a to není to asi je největší místo, kde můžeme tu banku vůbec vidět jako nějak celosvětové, že? To, že je to mají na triku, právě, je to jako jedna největší reklama, takže jako to spojení je tam. Bude to tam na věky, hlavně dresu se Salahem se prodalo strašné množství a má tu banku na sobě, takže to tady bude furt kolovat, až jako se dresy rozpadnou. Vlastně na druhou stranu ta kauza podle mě neprosákla jako k tolika lidem, takže to asi není tak zřetelný, jako když se bavíme o těch arabských vlastnících. Takže to nemusí mít takový dopad. Víc to prosáklo v Hongkongu, kde je ta banka Standard Chartered veřejně souhlasí s omezováním práv a svobod Hongkongu, s tím, že čínská vláda zakázala protesty v Hongkongu a ta banka jim to jako schválila, že to je jediný možný způsob, jak v Hongkongu udržet pořádek. Což je samozřejmě poměrně zajímavý prohlášení z evropského hlediska. A to je další věc, kterou bych zařadil do seznamu pokrytectví. Super. A když se přesuneme jako k té sportovní části trochu, tak a když si vezmeš nějaký funkcionáře nebo třeba trenéry, tak jestli s nimi je nějaký, ať už jako s těmi současnými nebo minulými, tak jestli je s nimi spojený nějaká kauza nebo nějaký podobný selhání. Tak s Jürgenem Kloppem je spousta kauz, teda v pořadu máte, že si stěžujete na to, že se Jürgen zase stěžoval. Myslím si, že pro spoustu lidí to může působit strašně špatně a musím říct úplně napřímo, taky se mi to nelíbí, protože to, že se stěžuje buď je mokrá tráva, nebo je tráva moc suchá, přijde mi to, že vůbec nejde po tom podstatným a to je ta předváděná hra. A myslíš si, že je to čistě, že to jde z něj v rámci emocí, anebo je to vlastně zamýšlený krok a trošku odslunění od těch důležitých problémů? Já si myslím, že on sám o sobě říká, že je v tom mind games jako poměrně neskušený, ale já si myslím, že pěkně kecá. A myslím si, že naopak je to velká zkušenost a funguje v tom fakt dobře umí s tom chodit. A myslím, že hra je prostě hry se všema. A to si můžete i vidět jeho výrazy ve tváři. Jürgen Klopp může pro spoustu lidí být velice nepříjemný, nevrlý muž. Já tomu celkem jsem jako nakloněný, protože to chápu. On dokáže být extrémně znětlivý. 3-5-2! Nobody plays that way anymore. Woo! A následně dokáže na té tiskovce si stěžovat až jako amba skoro. Nicméně je to ta jeho hra. Myslím si, že si hraje s náma se všema a je to úspěšná hra, takže já to zatím jako přecházím. Nicméně cítím, že pro někoho může být velice negativní pohled na něj. Nicméně je na Anfieldu, tam všichni mají rádi. Řeknu takhle, i jako zaměstnanci, chová se ke všem s respektem. V tomhle tom ohledu je to profesionál. A když se podíváme na jeho nejbližšího asistenta Lindrese, tak od toho jsou takové zvěsti, že on byl možná jedním z důvodů, proč odcházel Michael Edwards z pozice sportovního ředitele. Tak není on ten nesympatický člen toho realizačního týmu? Dvojník Jürgena Kloppa. Těžko říct, se Pepin takhle negativní osoba. Asi se nedozvíme, proč odešel Michael, protože nikdo do toho nevidíme, ty informace mi momentálně nebudu prosakovat, si myslím ještě chvilku, ale je možný, že tam byly nějaký nepříjemné reakce obou dvou těch subjektů, nicméně já to nedokážu potvrdit ani vyvrátit. Z toho, co vím, že vedl i náš tým, když byl Klopp zloučený, proběhlo to bez problémů, myslím si, že i tým dál poměrně dobře a nebyly tam žádný viditelný problémy. Nevím. Tam šlo možná spíš vlastně o přestupovou politiku, že vlastně on byl ten z toho trenérského týmu, který vlastně měl do těch přestupů mluvit a pak, že toto začal mluvit jako víc, než byla ta jeho sportovní kompetence a nechtěl jako respektovat nějaký zprávy z toho skautského oddělení, na kterým vlastně ta přestupová politika Liverpoolu hodně stála. A naopak on byl spíš jako z toho pohledu kupovat hráče jako podle pozorování a podle toho vlastně, jak ho ti trenéři vidí. Jestli možná v tomhle tom nebyl ten jako
svár. Je to možný, nicméně to už je potom na Jergenovi, že Jindersen není tak dlouho v klubu, si vybral sám, já dám na jeho myšlení, celkový přístup k fotbalu, když prostě řekne, že Jinders je dobrá akvizice, tak s tím budu souhlasit, nicméně samozřejmě nebudu souhlasit se vším. A naše přestupová politika je pravda, s ní nejsem úplně spokojen, nicméně to jsem tak nějak nebyl skoro nikdy. Mm-hmm. Okay. A když se podíváme do minulosti nebo i do přítomnosti, tak tam najdeš nějakého trenéra, nebo už teď můžeme třeba zmínit nějaký hráče, kteří vyloženě jako byli ti nejsympatičtí psi, který jako ostatní nemohli vystát a nechtěli proti ním hrát? Tak, ano. Já myslím, že víš, vím, na co narážíš, je to Steven Gerrard, případně Carragher. Nebo Luis Suárez. Nebo Luis Suárez. Což je samozřejmě můj oblíbený hráč, nicméně chápu, že ho lidi rádi nemají, protože charakterově má pár vad, popsal bych to jako, že to je komplexní osobnost. Hodně diplomatický. Ano, nicméně u Luise Suáreze jsem si naprosto jistý, že ten nikdy trénovat nebude a že se nebude ani nějakým způsobem zapojovat do třeba televizního vysílání jako Steven Gerrard nebo Carragher, který jsou poměrně dost aktivní. Že rád teď momentálně, že v Saudské Arábii musí být dokonce pořád ještě nevzdal svou manažerskou kariéru. Já si myslím, že to není na čase, že mu to může pomoct v tom, že se naučí trénovat, pracovat s hráči a vrátí se do Premier League třeba větším stylu, než to bylo u Aston Villa, protože tam předvedl, že ještě není úplně připravený. Nicméně, co se týče těch nepříjemných hráčů, ten Suárez je asi největší. No, vzpomeneš si třeba tam, na nějakou kauzu, která byla spojená? Určitě si vzpomenu a to je vlastně dobrý to zmínit i v rámci FSG, protože to bylo rok potom, co nás převzali a Suárez měl problémy s Patrisem Evrou, on se ho nějak handlivě označoval, prostě rasisticky ho označoval, začal, že dostalo stopku 9 zápasů a poměrně velkou pokutu Suárez a FSG udělalo obrovskou chybu, a postavilo se za Suáreze a dokonce v dalších utkáních nosili i trička na podporu Suáreze, ačkoliv to bylo pořád ve stínu toho rasismu vůči Patrisovi Evrovi. Si to pamatujeme, bylo to jako dlouholetý nepřátelství a jak známe, Luise Suáreze určitě něco utrousil. Takže to bylo i po právu následně hodnocený negativně, penalizovaný a Suárez si chvilku posadil, já myslím, že to bylo asi 8 zápasů. Takže větší chvilku. A chyba FSG byla hned první rok, protože se postavili za Luise a udělali dokonce trička na jeho podporu. Kdybych takže si vzpomenul, FSG úplně nejde, tak tohle ten marketing na venek se tak zdá. Tohle bylo to marketingový tak hodný jako úplného blázna samozřejmě. Oni si to uvědomili a hned se to řešit. Stáhli to, uznali teda chybu a co s tím už, no? Dáme si to s nima poměrně dlouho, já si ani nevím, kdo udělal tak špatný PR krok ve fotbale, jako tenhle ten krok. Jo, to je jako kdyby Slávia dělala dresy s kudelou po tom skandálu v Evropské lize. A vlastně něco podobného bylo, takže mohlo to vlastně na venek působit, jako že se Slávia postavila za rasistu, ale naopak tam byla, že jo, ta fotka s českými hráči Slávie. Což si myslím, že je jasný vyjádření toho, kde morálně Slávě stojí. To samé měl dělat Liverpool, ale nějak se to celé zamotalo a nakonec z toho vznikl poměrně skandál a jsem rád, že se to nikde už neobjevilo. Ještě nějaká se jako kauza s liverpoolským hráčem, která by bylo, že nějako, takhle rezonovala v historii Premier League, nebo třeba i nějaká nedávna, že bychom to měli teď v paměti? Ty něco narážíš. Teďko není nic konkrétního. Na něco připravil. Protože se teďko vlastně nespomínám, že by Liverpool byl v něčem takovém namočený. Já právě taky ne. A pátral jsem rychle v paměti, jestli něco není. Na nic jsem nepřišel. A na nic nepřicházím ani teď. Myslím si, že tam byl takový jako nice guys, jako že Anderson, vlastně i Salah je takový jako příkladný hráč. Bobby o Firmině, tak o něm skládají písničky. Ano, vlastně tam nikdo úplně. Takže možná bychom mohli zmínit jenom toho Hendersona a jeho pokrytectví. Já jsme jako zase u toho pokrytectví.
Na druhou stranu ten plat... Ještě jednou teda připomenu, že teda Henderson odešel do klubu Al Ittihad po tom, co byl vlastně ambasadorem pro vlastně práva LGBTQ a nějak vlastně více v tomhle angažoval, byl v tomhle tom dost aktivní, ale vlastně teďko odešel pracovat do země, která tyhle práva, nebo je vyloženě jako ilegální být součástí téhle komunity, takže to vlastně dejme tomu, potom vlastně následovalo takové jako všeobecné odsouzení, ale teďko o současném vlastně represrazu, to tím posledním, tak Henderson se k tomu vyjádřil. Myslím si, že měl být spíš ticho, ale on se to snažil omlouvat tím, že jako on svojí influence by tam chtěl vlastně ovlivnit a zlepšovat práva i v Saudské Arábii. Samozřejmě to je vidět, že spousta fotbalistů se neorientuje v politice, neorientuje se třeba v cizích zemích. To je něco, co on určitě nezmění. LGBTQR komunita je tam penalizovaná smrtí. Čili pochybuju, že to zrovna Jordan Henderson sám změní. Myslím si, že to je právě. Že se jenom vymlouvá, nicméně je to 750 tisíc liber týdně. On to vlastně dementoval, že to není takhle hodně. Ale... No, to on sice může, ale je dost možný. Tak i kdyby to bylo 500 000, je to strašný balík peněz. A já myslím, že se nechalo koupit, jednoduše řečeno. Z druhou stranu můžeme ho sice soudit, ale nevím, co bych dělal já v jeho situaci, kdyby mě nabídl tyhle ty peníze. Je to těžký říct ne. No, vždycky je to tahle ta morální otázka. Ale peníze, je to samozřejmě jako... velmi pochybné řešení. Na druhou stranu Saudská Arábie je úplně jiný svět, je to jejich svět a naše morální hodnoty jsou úplně jiné, než mají tam. Naopak zase jim může přijít něco podivného na nás. Určitě k tomu může takhle přistupovat a určitě ne jako běžná populace v Saudské Arábii není taková třeba jako současný vládnoucí režim vlastně právě v těchto zemích. No ale zpátky k fotbalu, myslím si, že asi, nevím, jestli vyškrábneme ještě nějakou špínu, když tak nám dejte vědět do komentářů nějaké další věci, proč nemáte Liverpool rádi, hlavně asi fanoušci Manchester United, který probereme samozřejmě vlastně ještě tehle týden s Vilkem, ale ještě zpátky k Liverpoolu a trošičku se ponaříme do toho, jak Jürgen Klopp vlastně vidí fotbal a jak bys vlastně popsal tu jeho hru, měl jsi jako dost času teďko, že jo, sedmá sezóna, co už je tady osmý rok. Sám teda Klopp říkal, že je to jeho první rok v Liverpoolu, protože má zase úplně nový tým, že to bere jako zase jeho první rok, že to je prostě výzva. A nicméně ta strategie se nemění. Já myslím, že viděl hrát Liverpool, je to o vysokém pressingu, o ztrátě míče, hned presovat, nechat hráče rozkoukat. Dokonce je proto speciální termín Gegenpressing, který mimochodem s ním přišel Ralf Rangnick. A je to o tom, že když ztratíte balón, třeba v půli hřiště, že tři hráči střední zálohy se i hned stáhnou k tomu protihráči, který ukradl balón, čiž vlastně znemožní konstruktivní rozehrávku, případně ho oberou o balón a pokračují dopředu. Což s tím máme obrovské úspěchy, nicméně to má i nějaké ctěné stránky, samozřejmě, když se to nepovede odebrat mu ten balón, tak může být break na světě. Nicméně Jürgen Klopp hraje s tím, že se to povede a obecně obrovským tempu. Jinak jeho strategie dlouhodobě jsou hlavně mít dva rychlí útočníky na křídlech, případně jednoho hráče ve prostřed, ať už to bylo Firmino, nebo je to mě. A to musí být naopak typologický hráč, který je spíš jako link do link-upu, a tak aby byl schopný kombinovat a bránit vlastně, zapojovat se víc do obrany, než normálně pro útočníka typický. Což je zatím trošku problém, nicméně já si myslím, že to nebude o tom ty hráče na to přeučit, já myslím, že to bude trošku o změně systému, že už tady nebude nikdo jako Firmino. A budeme muset pracovat s tím, co máme. A myslím, že to byl jediný defenzivní útočník v historii. Pro ně to neznamená nic hezkýho, když to řekneš takhle, ale já myslím, že to byl skoro víc záložník než útočník. Čímž nechci schazovat Nuneze, já mám Nuneze poměrně rád z jeho styl hry. Myslím si, že za pár let, doufám, že za rok, vyroste a bude jako světovým útočníkem. No, možná, že to může být jeden hráč, který ho nebudou mít úplně v lásce ostatní.
Zatím ho všichni mají rádi, protože míjí všechny šance, které se dostávají. Zase všechny úplně ne, ale rozumím, je to trošku palič zatím. Mm. Ale třeba proti Newcastlu teda přesvědčil o tom, že ty góly dávat umí. Mm. A náležitě se to užil potom při oslavě před fanoušky Newcastlu. Obou gólech teda šel k praporku a velice si užíval teda náklonnost Newcastlu fanoušků. Mm. Tak možná tohle v budoucnu mohla být ještě téma. Mm-hmm. Nicméně zpět té strategii, je to hlavně o rychlosti. Rychlost. Já jsem rychlost. Jeden vítěz. 42 lůzrů. Lůzry žeru k snídani. Snídani. Mohl bych se nasnídat. Jen něco menšího. Ne. Soustřed se. Rychlost. Dlouhodobě mít na krajích rychlý hráče, mít hlavně záložníky, kteří v případě toho, že se ztratí balon, dokážou i bránit poměrně účinně. A k tomu je teda potřeba ta vhodná přestupová politika, která momentálně teda není. Mm-hmm. A doufám, že se změní. Mm-hmm. Tak vlastně viděli jsme v minulých přestupových obdobích, že se vlastně nejdřív přestavil celý útok. Mm-hmm. Tohle léto jsme viděli, že vlastně celá záloha. Je zajímavý, že to beru takhle pořadá. Takže pravděpodobně teda obrana přijde na řadu až příští rok, ale vidíme tam teď spoustu mezer, které by vlastně asi chtěly být zaplněny. Je to tak, tohle to je zrovna věc, která mě velice trápí na Liverpoolu, a to je vlastně, že hráči přichází zónově. My konečně posílíme útok, začne to fungovat, pak posílíme zálohu a najednou zjistíme, že hoříme dozadu. No to není jako nic, že by to nějak úplně hořelo. Tak plápolá lehce. Máme 4 góly zatím inkasované, což se vám máme druhou nejlepší obranu, což samozřejmě není špatné, nicméně, když budeme chtít hrát vyšší posty, tak to chce být 100%. A ideálně bych to viděl vyhrát Evropskou ligu letos, což by bylo za mě super. A ji nevidím jako tak negativní soutěž. Že finále v Dublinu. Právě, nemusí se nikam jezdit nebo lítat pořádně, což je taky super. Nicméně to nebude lehký vyhrát, jsou tam silní soupeři, a obranu to bude chtít vystužit. Doufám, že... Takže v zimním přestupovém období čekáš nějakou posilu? Očekávám, ale to očekávám vždycky a většinou se teda netrefím, většinou se počká až do toho léta. Ale zase teď jsme viděli docela, že Liverpool posiloval třeba Diaz, že byl zimní posila. Teďko nevím, jestli v minulém zimním přestupovém období někdo přišel? Přišel z Kakpo, ano, přesně tak. Takže třeba buď vyroste Kwanzaa do takové podoby, že bude vlastně plnohodnotný stoper, nebo by vlastně mohl někdo přijít. Ale určitě nějaká lepší záplata, než určitě minulý krizi stoperů, kdy tam vlastně přišli jenom, nespomenu to jméno vlastně z Bundesligy, jeden, ano, a pak Davis. Kabak, jo. To byl on. A vlastně a Davis z Norwicha, myslím, a vlastně oba byly totální flop. Ano, přesně tak. A nejlíp se vyšel Rhys Williams z akademie, ale tam se taky potom ukázalo, že chybí hrozně rychlost. U Phillipsa je mi líto, že zůstává u nás, protože si zaslouží nastupovat. Za mě to je dobrý hráč, celkem komplexní stoper. Nevyniká nějak technikou, ale dá se na něj spolehnout. Což třeba na některé naše stopery nejde. Přímo ukazuju na Gomeze, který za dlouhodobě nepředvádí moc dobré výkony. On má vždycky jeden povedený třeba na tom pravém beku, ale pak má 3 hrozný. No to tak občas vypadá, že on dobře brání líp než Trent, což samozřejmě ale není žádná příčka. Trent prostě nebrání dobře, Trent by měl být spíš jako výš, možná i v záloze, ale pak přijde Gomez, on něco odbrání, ale pak se strašně ukáže, že ten Gomez toho Trenta ani vzdálně nemůže zastoupit, protože ten výběr místa a centry jsou prostě horší. Očekávám, že teda přijde nějaký stoper, protože Virgil s Konatem bych to viděl jako stoperskou dvojici, s tím, že Konaté je častokrát zraněný a Matip už si myslím, že má ty nejlepší roky za sebou, ačkoliv ho mám velice rád. Tak by to chtělo jednoho stopera, který by vytvářel tlak na tu stoperskou dvojici a hlavně na Virgila, který občas bere trošku pohodu. A taky už má svůj věk, takže postupně by to asi chtělo. Taky nicméně u toho stopera mi to nepřijde tak zásadní. Jo, tak vidíme třeba nějaké silovou, který... Přesně tak. Zrovna Van Dijk vypadá, že by mu být podobně zdatný.
pro mě ta zlomené nohy, což nebyla jeho vina, tak zranění prostě nebývá. Ale v minulý sezóně už jsme viděli možná trošku pokles výkonnosti a takovýho zájmu o hru. To je hlavní problém, to vidím u Virgila, ten zájem o hru. Občas se vymlouvá jako Klopp, což samozřejmě není příjemný slyšet od stopera. Teď dostal kapitánskou pásku, dostal červenou kartu vlastně. Tam je vidět, že to trošku pokulhává, to jeho nastavení, že by to chtělo trošku změnit. Možná by to pomohlo, kdyby někdo přišel a jako ukázal mu, že to, že má kapitánskou pásku, že nemá jistý místo v sestavě, že musí zabojovat. Ještě není hotový hráč, musím se má ještě dostat před sebou. Ještě se teda podíváme celkově na stupínek víc vlastně v hierarchii klubu. A došlo tam k takovým rošádám na pozici toho sportovního ředitele. Jak už jsme tam měli vlastně toho Michaela Edwardse, předtím jsme trošku probírali, tak ho nahradil Julian Ward, který ale sám odstoupil na začátku téhleté sezóny s tím, že bere na sebe vlastně chyby přistupové politice a že se nepodařilo přivést záložníka ještě v minulé sezóně. A nahradil ho vlastně německý sportovní ředitel Jörg Schmadtke. Tak co zatím říkáš na jeho práci, která je teda vidět na tom, že už teďko měl vlastně na starosti tenhle přestupák, tak jak ho zatím vidíš? A... Tak zatím to vidím velice pozitivně v tom, jaké posily do zálohy získal. I potom, co nevyšel vlastně... ten kolaps Kajseda s Labiou? No, je to pro mě trošku jako citelná bolístka v srdci, že k nám nechtěli oba dva. To si myslím, že není žádný důvod nám nechtí, ale evidentně nějaký se našel. Myslím, že to byly peníze. A co se dá dělat? Já jsem rád, že teda nepřišli, pokud mají takové nastavení, tak myslím, že v tom klapové systému by to fungovalo těžce. A ty přestupy, já jsem rád, že přišel Alexis McAllister, od něj jsem očekával hodně, nicméně zatím se to nenaplnilo. Myslím si, že je to dobrý přístup, dobře tam bude zapadat do systému, ale zatím se nedostává k tomu nejlepšímu. Že zatím v tom hodně, systému není na té pozici, který by ideálně měl být. Přesně asi. Tak, ale to je zase věc, že k nám nepřišel žádný defenzivní záložník. Se nepovedl ani jeden, přišel Walter Endo. Za mě trošku výkřik do tmy. A on se říkal, že Klopp ho chtěl už vlastně asi 3 sezóny zpátky. On občas že... Klopp chce jako kde koho a občas to nevychází podle jeho podstav. A myslím, že nelíbil se zatím v těch zápasech? Zatím hrál dvakrát, prostě nějaký minuty. Strašně vidět, že nemá tu dynamiku. Nicméně je vidět, že má myšlení fotbalisty, má poměrně dobrou fyzičku. Nevýhoda je, že je poměrně malý, nemá ani 1,70 m, 1,78 m, což je pro mě bude defenzivního záložníka málo. V našem systému se ten defenzivní záložník častokrát stavuje na pozici stopera a tam si nedokážu představit toho Enda, že tam bude hlavičkovat, jako třeba Haalanda. A nechápu to v tom, já chápu, že teda nebyl žádný prostor ani čas, ale je to taková záplata, myslím si, že Endovi to může co, pomoct, ale... A i když vlastně to není vlastně úplně typická šestka, tak nakonec dorazil ještě Gravenberg. Tak co říkáš na jeho příchod? Zatím jsme ho teda neměli možnost vidět v liverpoolském dresu, ale... A hrál, nebo vlastně téměř hrál góla dokonce, jo, se k tomu přimotal, což je zajímavý. A já jsem strašně rád, to je přesně ten typ hráče, který by se hodil. Je škoda, že nemá ten svůj post naturálně jako defenzivní záložník, že nepřicházel tak jako Fabinho, už hotový na tu pozici. Ale já si myslím, že ho to Klopp může naučit, že na to má rychlost, výšku, že na to má i to vidění té hry, že může hrát trošku odzadu. Takže v tom vidím velkou budoucnost a já doufám, že se to naplní. Uvidíme v dalších utkáních, zatím bych úplně nepředbíhal, nicméně ta záloha by ještě chtěla poupravit. Se by to chtělo nechat Alexise chvilku sedět a vysvětlit mu, co se po něm chce, protože on v té hře je dost často, nicméně z toho vlastně nic není. Že by to chtělo trošku nějaký přidaný efekt. Jo, jako oproti vlastně druhý posil do zálohy, nebo třetí vlastně oproti Soboslajovi. Proti Dominikovi jsem očekával, že právě to bude tahat McAllister s tím, že má zkušenosti z Premier League, Brighton hrál výborně, nicméně se ukázalo, že Šebošla je teda opravdu vyloženě dobrý fotbalista. A on je hrozně komplexní, je silový, zároveň strašně technicky zdatný. On je poměrně vysoký, dokáže hlavičkovat dobře, je rychlej, je šikovný neuvěřitelně. A já si myslím, že to je nový Steven Gerrard.
Tak uvidíme. Já doufám, že jo. Aha, doufám, že bude i lepší, co se týče nějaké osobnosti. To zatím vypadá, že jo. Co jsme viděli, takže hrát teda osobnosti na to není úplně nejlíp. Ale minimálně Soboslaj na hřišti působí, že má docela i velký charisma. Že na mě působí trochu jako někteří hráči City, kteří tam vlastně drží tuhletu jako auru, jak už to je třeba Ruben Díaz, nebo třeba Rodri, tak to jsou prostě nějaký ti hráči, ze kterých jako vloženě jde nějaký respekt, takže Soboslaj mi přijde jako tahle typ hráče. Vlastně hned jak přišel z Bundesligy, do toho systému zapadl poměrně rychle, až jako s překvapením. Já jsem to osobně vůbec nečekal, ani nikdo z našeho tábora, co jsem mohl sledovat reakce. Úplně neočekával, že zapadne tak dobře, očekávalo se to spíš od Alexise. Nakonec se to úplně otočilo, nicméně za mě furt oba příchody výborný. Trošku mě mrzí, že se zase nemyslelo na tu komplexnost těch příchodů, že nepřišel žádný stopér. A já osobně, jako můj takový názor, nebo nějaký sen, je to posunout Trenta do pozice záložníka, tak jako se stalo třeba Kimmichovi. A koupit pravýho beka. Koupit nějakého pravýho beka, který by byl vyloženě rychlej, dobrý, dokázal by i bránit. Trenta naplno využít tu jeho osobnost, tu záloze. On Klopp na to má poměrně jasný názor. On říká, že Trent je nejlepší pravý bek na světě, tak to není žádný důvod vlastně měnit pozici. A přitom on sám pozici změnil, protože minulý sezóně ho přesunul vlastně z pozice toho pravýho beka, vyložený do ty invertované pozice v záloze. Tak. Já myslím, že to tak obešel, to, že my ho chceme v té záloze a že to obešel tímhle způsobem, že do té zálohy tak nějak nenápadně natlačil, což je jako dobře. Ten by měl být co nejvíc, ty jeho centry jsou velká paráda, nicméně pak už to nestíhá v té obraně. Tak a takhle na závěr tohohle bloku o Liverpoolu, tak co očekáváš od zbytku sezóny, respektive co by vlastně podle tebe měl Liverpool udělat, aby se jednalo o úspěšnou sezónu? Tak určitě by to nemělo být tak jako minulou sezónu a mít světlý chvilky a mít slabý chvilky. Představoval bych si to, aby měli konzistentně dobrý výkony, neprohrávali, sbírali body a hlavně jde o to hrát dobře s tou šestkou, napravit selhání se City v minulém roku, protože někdo více zkoumal, tak naše zápasy se City jsou vždycky, je to na hraně, je to tak 3-3 na výhry, zhruba nějaká potom revíza, že vlastně City ztrácí vždycky s náma, nicméně my, když už prohráme se City, tak je to poměrně silný debakl. My porazíme 1-0, 2-1, mě nás pak 4-0 a nehezky se na to kouká, čili porazit City, to je podle mě základ, porazit United, to je další základ, a místit se v top 4, momentálně to City vypadá tak, že ty si proto půjdou nekompromisně, tak je aspoň nějak vyrušit trošku, zase to trošku utáhnout do konce, jak to bylo v minulých letech. Tak se to dělá třeba my minulý rok. A co se týče ambicí v těch ostatních pohárech, ať už to jsou ty dva domácí, anglické nebo evropská liga? Tak anglické poháry ideálně vyhrát, oba dva. Ale myslím si, že na tom tolik nezávisí. Pro mě hlavní ta Evropská liga vyhrát jí by znamenalo určitě vzpruhu, jak finanční, tak si myslím, že i taková pojistka vlastně ligy mistrů příští sezóně. No, to bych právě nechtěl, já bych chtěl tu pojistku skončit top 4, za mě základ úplný. A i takový morální základ, a myslím, že do top 4 patříme. Takže tam bych chtěl být top 4 určitě skončit, druhý, třetí, ideálně první, ale se bojím, že bohužel nebude. A vyhrát Evropskou ligu, vyhrát oba poháry a další rok spěch v Champions League. OK, tak popřál bych hodně štěstí, ale nevím, jak moc by to bylo na úkor vlastně ambicí nějakého jiného klubu, který mu třeba fandím víc. Ale teď se posuneme vlastně k nějakému tématu, které se netýká úplně jenom Liverpoolu, i když možná se tam nějaký z těch hráčů dostane. A na závěr se zkusíme sestavit jedenáctku Premier League, současných hráčů Premier League, na základě toho vlastně kolik stály a jaký mají vliv na svůj tým. Takže vlastně něco jako poměr prostě cena výkon, co vlastně předváděli. A když začneme teda od brankářů, tak koho bys viděl jako nejlepšího brankáře, který teďko... Tak poměr cena výkon asi jde teda za Bernd Lenem,
Ten vlastně přišel do z Arsenalu za nějaký 3 miliony a plus jako celkem výrazný bonusy, ale i tak vlastně to, se to vyšplhalo maximálně nějakých 6-7 milionů. Právě a myslím, že v Liverpoolu ke konci už to nebylo ono. Možná, že mu změna prostředí dodá sebevědomí a že bude se chytat jako předtím, to je poměrně dobře. Za ty peníze asi nic lepšího nemůže, řekněme. I když ty jsi měl nápad, ještě je poměrně dobrý. A to je Jason Steele, který vlastně přišel na volný přestup do Brightonu a vlastně potom, co dlouhou dobu dělal jenom dvojku, možná někde i trojku, tak teďko se stal víceméně jedničkou, i když se střídá s Verbruchenem. Ale vlastně je to hráč, který je absolutně sebevědomý na míči. Přijde mi, že v té rozhrávce ještě lepší než třeba Ederson s Alissonem. Jako v některých zápasech fakt to se jako dovolí a hlavně, že nechybuje, tak to je neuvěřitelný, takže ten užívá takovou obrodu, i když mu vlastně je kolem třicítky. Takže toho bych bral jako takovou další možnost levní varianty, která vlastně má tu top úroveň současnosti. Určitě jo. Se přesuneme teda do defenzivní řady, tak určitě první doby vyvstane je Kieran Trippier. Samozřejmě ten má poměrně zajímavou minulost, se dostal do Atletika Madrid, kde tedy to nebylo úplně ono. A pak úplně ožil v Newcastle, nikdo z nás to nečekal, ale kdybych se mohl dělat i ideální sestavu, tak možná, že to padne momentální formě na něj. Jo, ten vlastně přicházel z Atletika za nějakých kolem 13 milionů eur. Což vlastně to, jaký potom měl vliv na svůj tým a vlastně on byl jeden z důvodů, proč se nakonec Newcastle dostali do top 4, tak minimálně určitě by tam patřil. A teď vlastně v posledním zápase prožívá takový dobrý comeback Terry Klempty, který přicházel vlastně asi dvě sezóny zpátky z Chelsea do Brightonu. Teď měl vlastně dvě asistence a přicházel za nějaký fakt jako mizerný 3 miliony nebo nic takového. Takže když teď zase vyletí tuhle sezónu, tak je možné, že se zase najde cestu za nějaký 50, 60, nevíme kolik milionů do nějakého většího týmu, takže on má potenciál být i dalším budget dobrým hráčem, který má ohromný vliv. Co na stoperu? Tak na stoperu si to trošku dražší hráč, ale zemi to je Kurt Zuma. Za těch 35 milionů si myslím, že získali zkušenýho komplexního stopera. Když pomeneme ten skandál s těmi kočkami, tak... Absolutely still. His vision is based on movement. Je to výborný hráč, dobrý hlavička. A hlavně se krásně hodí do systému. Přesně tak. Myslím, že to byl výborný přestup. A kdybych měl omezený budget na hráče, tak je dost možný, že bych si vybral zrovna Zumu. Tým momentální cena ještě klesla na nějakých 22 milionů, takže... Ale chce to přeplatit, myslím si, že ještě má perspektivu, že není ani 30, okay. Ještě půjde dál. Do druhý do stoperský dvojice, tak by mohl být třeba Fabian Scher, což jsem úplně zapomněl vlastně, odkud přišel, tak jsem se dohadal, že přišel z Deportiva La Coruña za 3 miliony eur v roce 2017-18, sezóně 17-18, a což vlastně v tom současném pohledu na věc, kdy vidíme, že to je jeden možná z nejlepších stoperů v Premier League, nějaký širší špice určitě je, tak si myslím, že to je hráč, který se Newcastle nakonec hodně vyplatil. A možná ještě takový nedoceněný Emeryho přestup je William Saliba, který je současně teď řazen do těch nejlepších 11 na světě, já nevím, co si, kde si. A i když vlastně v té době předtím, protože to bylo za nějakého 18-letého hráče, se zaplatilo 30 milionů, tak se to dalo jako strašná pálka, ale teď se vlastně zpětně ukazuje, že by mohl být vlastně to ještě jako dobrý obchod. Takže to je jako zmínka. Na levém backu to je poměrně jasné, ne? Samozřejmě je to Andrew Robertson, který k nám přišel z Hull City za 9 milionů a myslím si, že se vypracoval na jedno z nejlepších levých backů momentální doby, a to myslím dlouhodobě, takže to je určitě jeden další liverpoolský hráč, Tsimikas, tak ten šel za 12 milionů, sice moc nehraje, ale kdyby byl v nějakém týmu ve středu tabulky, tak by ukazoval svou kvalitu. Mimořádně dobrá levačka, takže ještě to by eventuálně šlo. A ještě mi vlastně teďka napadl Pervy se Stupiněm. Sice to byl jeden z těch dražších přestupů Brightonu, ale vyplatilo se to. Teďka je vlastně jako možná nejofenzivnější back v lize.
minimálně jako mu to dovolí ten systém Brightonu, a myslím si, že za rok bude právě on ten další Caicedo, ten další Ben White, který vlastně půjde z Brightonu za velký peníze pryč. Když se přesuneme do zálohy, tak já bych si zase vypůjčil asi jméno Brightonu. Pojď. A to je Pascal Gross, mm-hmm. který přišel taky za úplně miniaturní částku před nějakou dobou. Když se na to podíváme i konkrétně, tak přicházel z Ingolstadtu za 3 miliony euro. A v současnosti je to jeden jako z nejdůležitějších hráčů toho systému Brightonu, jeden z nejzkušenějších už. A taky dává pravidelně góly Manchester United. Mám pocit, že snad jenom Salah a ještě jeden hráč tak dali víc gólů na Old Trafford než on. To mi dělá radost samozřejmě, tak oceňuju. A kdo mu bude dělat parťáka na 11? Mě napadl James Ward-Prowse. Myslím, mm-hmm. že teď dokazuje, nebo respektive dokazoval i Southamptonu. Nicméně teď vyrostl, má lepší tým a centry, co tam dává, myslím si, že je super záložník a typicky tvořitel hry za kolik šel, za 38 milionů nebo za 35. Mm-hmm. Což v současných cenách už jako... Až jako krádež bych to popsal. Ale trochu možná z té 11 diskvalifikuje to, že možná, že ta cena čas. A krátký čas, nicméně za mě to dlouhodobě kvalitní hráč za přijatelnou cenovku, takže mm-hmm. bych ho tam klidně nechal, ale uvidíme ještě dál. Mm-hmm. No. Pak by to mohl být třeba ještě Billy Gilmour, který začíná růst do takové jako náhrady McAllistera pomalu v Brightonu. Po případě, když se dostaneme do těch ofenzivnějších pozic, tak teď vlastně nově příchozí James Maddison mm-hmm. se zdá být tím hráčem, který za relativně jako slušný peníze bude absolutně jako rozdílovým hráčem pro Spurs a může trošku svým způsobem nahradit Kanea v té produktivitě, byť byla do dispozice asistenta. Tím to tak vypadá, jako velice se mu daří, ale už taky je to přestup za 65 milionů, takže mm-hmm. je to tak. Trošku dražší, ale myslím si, že zase větší kvalitu za ty peníze mm-hmm. asi neseženeš. Vlastně sehnal Arsenal, dá se říct, protože před dvěma lety přicházel z Realu Madrid Odegaard za mm-hmm. nějakou částku kolem 30 milionů. Takže toho bych bral asi jako tu první volbu v tomhletom žebříčku, když budeme brát jako nějakou cenu výkon. To je asi nejlepší přestup Arsenalu, on Arsenal moc neumí prodávat, ale nákupy občas dělá docela slušné. Mm-hmm. Z toho jsme máme podobnou politiku, my v zásadě ty hráče pouštíme zadarmo. Aha. Tak bych se možná přesunul do útoční řady. A koho bys viděl na tom pravém křídle jako takovou nejvíc? Pravém křídle... No, myslím si, že to bude asi vaše největší hvězda, Mohamed Salah. Ano, vlastně ve když budeme ještě do historie, tak přišel za 30 milionů. Já se to nepamatuju, byla to poměrně nízká částka, hlavně byl hráč, který nikdo ho neznal, vlastně měl startu Chelsea, byl Evropou až do AS Řím a ani tam vlastně nějak nezářil, evidentně to bylo kvůli tomu, že prostě nedostával dobré přehrávky, které mu tým dával, takže 40 milionů euro. Určitě se vyplatila každá penny za Salaha, o tom asi se nebudeme diskutovat, ale asi jo. Asi jako minimálně, že jo, je to prostě jeden z nejlepších hráčů v historii Premier League možná, můžeme už to jako pomalu řadit, že až odejde, tak bude považovaný za legendu, překonal spoustu rekord Liverpoolu, takže myslím si, že ta částka vlastně, i když je relativně vysoká, takže vlastně ten impact je vlastně jako o to větší. Obrovský. No, to ještě bylo v době, kdy teda padly vyšší ceny za ty hráče, takže těch 40 milionů bylo opravdu jako kapesní. Jo, jako současné ceny jsou samozřejmě asi ještě víc napálený, ale ano. Ale když se přesuneme na hrot, tak já bych vzal současného vlastně, dá se říct trošku náhradu, když je to samozřejmě dost systémové, ale je Julian Alvarez. Že toho bych bral z těchto sestavy na hrot, protože stál vlastně 10 milionů rovnou z Argentiny, takový jako, že za riskantní přestup vlastně, když ho bral rovnou jako náhradu za Jesuse v podstatě. A myslím si, že okamžitě vlastně i tím, co předváděl třeba na mistrovství světa, takže se dostal určitě vlastně na úroveň toho hráče. I teď má cenu něco kolem 60 milionů, ale za mě ten stále hráč za 60 milionů ještě málo. Že to může být za dva roky cenovka kolem 120 klidně, že to je budoucnost, kolem 22 let zhruba. Takže
určitě poroste ještě a pokud to bude tak dále jako teď City, to znamená, že tam bude hrát jeho center forwarda, tak si myslím, že vyroste a bude sázat góly. Když nebude Haaland, tak bude Alvarez a my se máme na to těšit. Ano, a na levém křídle bych viděl možná vlastně podle Transfermarktu, nebo určitě máš nějaký jiný jméno, ale vlastně tenhle hráč přicházel za 3 miliony. Byť byl hodně mladý, ale momentálně má na Transfermarktu, myslím, že kolem 80 milionů eur. Další vlastně to si z Observatory, to je taky hodně teď populární, tak snad ještě víc. A to je Gabriel Martinelli. Ten přicházel jako hodně malou částku a momentálně to jako patří k těmto křídelníkům v Premier League, takže tam já jsem chtěl říct Diaze z Liverpoolu, ale že Martinelli stál o tolik menší peníz, tak jasně, 35 milionů za Luise Diaze je parádní cena, nicméně teda, že se vám podařilo ulovit Gabriela za takhle nízkou cenu, to je vždycky shodivé. Vlastně vždycky těžký u těch mladých hráčů, že odhalit to, že z něj bude ten stop hráč. Takže myslím si, že libovolnou pozici na, v té 11 bychom mohli obsadit třeba hráči Brightonu, protože tam vlastně jakýkoliv hráč tam přijde, tak se promění ve zlato. Může to být klidně rovnou James Milner zadarmo. A já si myslím, že ještě něco předvede, respektive aspoň do kabiny. Mimochodem do Liverpoolu taky přišel zadarmo. Ještě hrál u nás díl než City. Takže je taková legenda zadarmo v Brightonu. Dobrý klub do kabiny. Je to tak. Vlastně James Milner má i ve všech těch svých klubech, tak vždycky byl hrozně nenápadný hráč, ale vždycky byl hrozně důležitý, ať už to byl právě na Polu City, vlastně v jeho předchozích působištích a z toho byla, tuším, že tam byla, tak toho prošel opravdu dost. A i teď v Brightonu vlastně vidíme, že může být důležitým hráčem minimálně na určitý části těch zápasů, tak pořád si odvede svoje. Těch, i u nás ještě těch 60 minut on odběhal, pak už nemohl. Nicméně je s podivem, že u něj dopadaly fyzické testy úplně nejlépe z celého našeho kádru a to dlouhodobě. I dokonce poslední sezónu, kdy už mu bylo 36 let, tak stále byl fyzicky na tom nejlépe. Nevím, co to teda vypovídá o ostatních hráčích, nicméně určitě to vypovídá o něm, že neuvěřitelně silný hráč, jak mentálně, tak fyzicky. On vypadá jako taková guma trošku. Ano, takové velice. Nicméně myslím, že není a třeba ho i vidím někde nějaké manažerské pozici v budoucnosti. Jsem zdravý, který z těch bývalých klubů se vybere. Tak já doufám, že samozřejmě Liverpool by strávil více času než City, ale to už je čistý na něm. No tak jo, takže vlastně ještě tenhle týden se můžete těšit na další díl, kde už se vrátí Vilko. Vám, že jste si užili i tento díl a budeme se těšit příště. Moc děkuji, že přišel Pepa a trošku jsme se mohli podívat hlouběji na problematiku kolem Liverpoolu. A mějte se hezky. Ahoj. Já ti děkuju. Ahoj.